Ahojte krásky, vítám se dnešního videa. Dneska to bude takový rozbalování víceméně, akorát to nebude úplně tak jako... No, bude to vlastně na způsob ladyboxu nebo něčeho takového. Tentokrát mi poslala takovýhle boxy plný všeho možného moje čtenářka Káťa. Já jí strašně moc děkuju, udělá mi obrovskou radost. Nečekala jsem, že mi toho pošle tolik, to bys jako si nemusela dělat takovou škodu, ale pak mě potěšila moc. Takovýhle velký balíček mi poslala, takovouhle krabici, krásnou. Pěkně mi to zabalila, ani jsem se to nemohla dostat, tak pečlivě to zabalila. Fakt, takže moc jí děkuju. A teďka, cože mi to poslala, vám musím pochlubit, no, protože fakt jako uděláme neskutečnou radost. Já začnu teda, tohle bylo teda na spodku, já jsem to dala teďka na vršek. A poslala mi tričko, fakt krásný tričko. Bála jsem se teda, že se do toho vejdu asi třikrát, ale nakonec mi sedí a ten styl se mi právě hrozně líbí. Je takovýhle. Delší, takový široký, má takový ty široký rukávy a já se vám pak vyfotím na blog, jak v tom vypadám. Buď mi to schválíte nebo ne, tak snad jo. Že mě se to tričko fakt hrozně líbí. Fakt budu ho nosit určitě, moc pěkný. Takže to Káti moc děkuju, fakt krásný tričko vybrala. A to tady dám, vidíte. Dál tady bylo úplně všeho hrozně moc, fakt jsem vůbec nečekala. Co na mě vykouklo jako první, tak z toho jsem měla fakt i největší radost. Je tahle ta svíčka, je to taková ta ikeácká, je to tady ta svůní, nevím, asi Libis nebo co. Já už právě jednu takovou mám a já mám právě jenom na ozdobu a hrozně mě je líto, že ji nemůžu zapálit a já mi škoda vlastně zapálit, když mám jako ozdobu. Nebo dekoraci. A Káťa mi poslala tu samou svíčku, takže konečně jsem si ji mohla zapálit a nádherně voní úplně. Hned jsem si ji včera zapálila, fakt nádherně voní, úplně skvěle vybrala. Fakt mě moc potěšila, takže děkuju. Fakt super. Dál tady byly žiletky, mě zrovna docházejí, takže to se mi úplně skvěle hodí. Jsou to tady ty od Venus žiletky. Takže to bude určitě super. Já jsem vždycky kupuju takový ty úplně nejlacenější, jo. Takže všechny budou super a tady jsou pěkný. Moje oblíbená barva. Dobrý. Takže ty určitě využiju, všechno z toho využiju. Takže další, co na mě vykouklo, nebo já nevím, prostě to teďka vyndám asi tak, tak je tady tenhle lak. Trepila se mi úplně do barvy, fakt miluju mentolové barvičky. Už jsem ho i vyzkoušela na nechtek, fakt moc pěkný. Akorát teda hrozně pomalu schnul, takže jsem se do toho stihla včera asi 10x rýpnout. Což se mi prostě daří vždycky, ale fakt nádherný. Fakt moc pěkný. Moc. Co tu máme dál? Takováhle nádherná krabička. A v tom mám náušničky. Takovýhle pěkný. Jsou jedny takový fialový a jedny takový krémový. Takový krémový, žlutobílý, takový zvláštní ta barva, ale určitě budu nosit, vidíte, tady k tomu se mi dneska budou hodit tady ty fialkový, tak to je bezva. Fakt mám ráda nejradši tady takovýhle ty pecky, jsou nejlepší, takže taky super prostě a ta krabička je fakt nádherná, moc líbí. Dál tu mám, tady to mě hrozně potěšilo, je lesk, lesknár ty od Hello Kitty. Z HMka, když to je úplně úžasný a když jsem k tomu čuchla, tak to já myslela, že to s ním voní jak, já nevím, něco jak marshmallow úplně, píšou, že vanilkový, vanilku mi to teda nepřipomíná, ale fakt super a dobře hydratuje jak ty, když jsem ho zkoušela a chtěla jsem ho sníst, fakt nádherně voní, úplně krásně. Dál, jsou tady monostíny od Catrice, takovýhle žlutoučký, krásný. Mají takový jemný šimer, jsou úplně jemňučký. Určitě to budu používat přes celý víčko, protože fakt vypadají dobře. Já jsem si to, proč to vždycky dávám na takový debilní místo? Je to vidět?
oni jsou fakt úplně mňoučký a jen se to tak jako leskne, to se mi hrozně líbí, takže to asi si ještě dám přes tyhle stíny, aby se to trošku lesklo, fakt jsou pěkný. Jabutky tris. Dál, tady to mě taky hrozně udělalo radost, já jsem to vždycky všude no tak, ty vlasy jsou dneska fakt protivní. Co mi udělalo fakt radost a já jsem to všude scháněla, nemohla jsem to sehnat. Jsou tady tyhle ty spirálové ty gumičky, spirálové, já nevím, jak se tomu nadává, ale jsou fakt hrozně pěkný a líbí se mi to i jako náramek. Vypadá to fakt pěkně a i ve vlasech to dobře drží a docela to i dobře vypadá, takže to, z toho mám radost, že jsem si to začuckala. Takže ty jsou fakt super, hrozně se mi to líbí. Dál, tu mám takovýhle fotorámeček. Já si do toho něco zkusím dát a ještě nevím co. Kdybych tam dala asi fotky lidí, tak mně to přijde, já nevím, no. Já bych tam dala spíš nějaký takový sušený kytky, by se mi tam hrozně líbily, nevím proč. Ale určitě s tím něco vymyslím, tak pěkný rámeček. Dál tu mám nějaký vzorečky. Jeden je, vypadá to asi nějaký make-up od Max Factor. Tady tenhle ten od stínu beige linen, co to? Možná, já nevím. Uvidím, až se do toho dostanu, snad tak bude sedět ta barva. Snad jo. Další Stay Matte od Rimmel, asi nějaký novej make-up. Něco takového a to taky mi mohlo být dobrý od stín. Tady tak tohle je to. Pak tu mám vzoreček nějakého dělového mlíka od Palmers, takový to, no tady tohle, takže to taky určitě vyzkouším a aspoň budu teďka mít, už mám druhý vzoreček tady tohle, tohle už jednou doma mám, takže aspoň to budu zkoušet, aspoň toho budu mít víc a aspoň třeba budu moct říct, jestli je to dobrý nebo ne, nebo tak, tak aspoň z toho něco víc třeba pochytím, když to budu mít toho víc, bože, co to mělo. Chápete mě snad, no, prostě tak. Tak tady ten oční krém od Dermakolu. Pak tu mám hrozně moc věcí, nebo takových miniaturek od nějaký značky Molten Brown London. Jsou to takovýhle miniaturní lahvičky. Určitě to všecko vyzkouším. Jedno je... jedno je... ježiš, co to je? Tělový mlíko, tohle, pak je tady sprchovej gel, kondicioner, balzám na vlasy, ústní voda, která teda, tu jsem teda ochutnávala, a ono to voní totiž úplně stejně jako ten šampon a ono to tak i chutná, takže to tam mi zrovna chutí nepřišlo, tak já zkusím. Zkusím, jestli třeba mamce nebo taťkovi bude víc chutnat než mě. Já jsem na ty chudě taková vybíravá, takže... A tady to mě fakt chutná k šampon, nevím proč. A ještě tady je. To je šampon na vlasy. A ještě takováhle kostka mídla. Tak to budu používat na obličej. Takovýhle mídlko. Pěkně voní. A... Pak je tu tady to, mě to taky potěšilo. Fakt, tady tenhle ten antibakteriální gel na ruce od Elfu, zvoní okurky, strašně nádherně voní, miluji voní okurek. Fakt, ten už si budu využívat, protože fakt nádherně voní. Fakt okurky, krásný, svěží voní, aspoň nevoním jako savo, ale jako okurky, to je... Protože tady ty antibakteriální gely voní prostě tak nějaký čistič na záchod. A tohle ne, tohle voní po okurkách, fakt nádherný. No a jako poslední věc tu mám tady tenhle ten náramek, teda až jsem pochopila dobře, že to je náramek, má tam takhle tady ten znak peace. A mě teda jako náramek mi to je hrozně velikánský. Asi vám to nějak ukážu, že jako to je velmi velký, jo. Já si to zkusím zmenšit, ale jinak se mi ten příběh hrozně líbí.
tam jako tady tenhle ten. Takže já si to zkusím nějak zmenšit, protože toto asi je nereálný nanošení. Ale fakt pěkné, pěkné. No a pak už mi jenom Káťa poslala dopis s takovýhlema krásnýma vločkama. A teď mám teda číst nebudu, to je soukromé. Takže Káti moc, strašně moc děkuju, udělá mi obrovskou radost. Fakt děkuju, že mi udělala předčasného Ježíška. Ze všech těch věcí mám radost, všechny určitě využiju. Nebo napíšu recenzi. Já vám všechno odfotím na blog, abyste taky viděli, ještě tak nějak lepší perspektivy, nevím. Ať z toho taky něco máte. Já teda fakt moc děkuju, fakt jsem moc vděčná, děkuju moc. A s váma se těším u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!